Milí studenti, milé studentky, přeji dobré odpoledne. Vítám vás na dnešní přednášce. Já jsem se rozhodla, že ještě velkou část té dnešní přednášky věnuji přirozené dedukci, i když možná nejenom přirozené dedukci, ale i trošku povídání o matematické indukci, principu silné indukce, principu slabé indukce. Protože když jsem tady minule dělala ten důkaz věty korektnosti pomocí silné indukce, tak se mi dostalo pár zpětných vazeb, jaký je rozdíl mezi silnou a slabou indukcí a co to vlastně je. A jestli se nemýlím, tak ani v matematice 1, ani v úvodu do algebry se o tom nepovídá a vy nemáte diskrétní matematiku, tak možná nevadí, když to sem vsunu jako vsuvku. Takže ty principy jednak představím a pak je taky ukážu znovu, připomenu, jak to bylo s tou korektností a pokusím se aspoň naznačit důkaz úplnosti přirozené dedukce. Čili bude to takový jako hutnější důkaz, hezký důkaz pro ty, co mají rádi matematiku, mají se dnes na co těšit, bude to taková výzva. Pro ty ostatní se tím zase nemusíte nechat úplně znepokojit, ale zkuste trošku jako vnímat a trénovat svoje přemýšlení a tím se třeba trošku naučíte přemýšlet a bude se vám to hodit u zkoušky, že umíte přemýšlet a když ten důkaz úplně nepochopíte, tak se zase až tak moc neděje. Tak pojďme na to. Matematická indukce. Typ důkazu, který se používá pro vlastnosti přirozených čísel. Něco, co platí na přirozených číslech, kde něco dokážeme pro první číslo a pak, když to platí pro nt, tak pro n plus první. Celé je to opřeno o to, že přirozená čísla takhle vznikla. Že jsme je vyrobili od nuly tím, že přičítáme jedničky a ke každému přirozenému číslu n se dostaneme tak, že konečně krát přičteme jedničku. Tomu se pak říká standardní model přirozených čísel, ale my s nestandardními modely pracovat nebudeme, takže zůstaňme u téhle představy. Takhle vypadají přirozená čísla. Analogicky já budu moct něco jakousi indukcí dokazovat pro induktivně definované množiny, protože tam je to trošku podobná konstrukce. Mám nějaké základní prvky, které tam určitě jsou, a pak mám nějaké návody, jak zesložiťovat ty prvky, a můžu je použít jen konečně krát. Takže je tam jistá analogie a budu taky moci používat jakousi matematickou indukci pro vlastnosti prvků induktivně definované množiny. Začnu těmi přirozenými čísly. Princip slabé indukce. Chci dokázat nějakou smysluplnou vlastnost V pro přirozená čísla, nebo aspoň pro všechna přirozená čísla větší než nějaké N0. A musím k tomu udělat dva kroky. Musím to dokázat pro to číslo N0, pro to první, kde chci, aby to platilo. A pak musím dokázat implikaci. Pro každé přirozené číslo N větší rovno N0 musím dokázat implikaci. Kdyby číslo N mělo tu vlastnost V, pak by také N plus 1 mělo tu vlastnost V. A když tyhle dvě věci dokážu, tak říkám, že každé číslo N větší rovno N0 má vlastnost V. Ten princip slabé indukce to zaručuje. Čili já tam, kdybych to N0 vzala jako nulu, tady mám přirozená čísla. Tak slabá indukce dokáže, že ta vlastnost V určitě platí pro to první číslo, nulu, a pak dokáže, že vlastnost je přenosná o jedno dál. Tohle dokáže v tom kroku 1, v základním kroku, a tohle v tom kroku 2, v tom indukčním kroku. A jelikož někde ta vlastnost opravdu platí, tak ten přenos o jedna dál zaručí, že z nuly se to přenese na jedničku, pak z jedničky na dvojku, z dvojky na trojku a takhle se to přenese na každé přirozené číslo, čili já tvrdím, že vlastnost pak platí pro všechna čísla větší rovna nule. Tohle je slabá indukce. Silná indukce má trošku jinak ten indukční krok. Zase mám smysluplnou vlastnost pro přirozená čísla. Dokážu za prvé, že první číslo N0 tu vlastnost má. A za druhé dokazuji,
implikaci. Pro každé n-ko větší rovno n0 dokazuji implikaci, která má za předpoklad trošku silnější vlastnost. Kdyby pro všechna k mezi n0 až n, od toho prvního až do toho nt, vlastnost platila, pak by se přenesla o jedna dál. Pak by n plus 1 mělo tu vlastnost v. To znamená, jediné, co je tam jinak, je ta přenosnost, která je udělána tak, kdyby to platilo všude až do n, tak se to přenese o jedna dál. Tyhle dva principy na přirozených číslech na tom základním modelu platí oba. Na třeba nějakém jiném modelu přirozených čísel neplatí ani jeden. Dá se dokázat, když platí jeden, právě tehdy platí druhý. Princip slabé indukce a princip silné indukce jsou ekvivalentní. A každý z nich je ekvivalentní s principem dobrého uspořádání, který říká, každá neprázdná podmnožina přirozených čísel má nejmenší prvek. Čili mohu-li sáhnout po jednom typu důkazu, mohu sáhnout i po druhém. Má otázka jenom je, kdy se mi, nebo který se mi hodí víc v té dané chvíli. A to souvisí s tím, jakým způsobem se mi jakoby ta úloha velikosti n plus 1 rozbije. Když jsem schopná dokazujíc něco pro úlohu velikosti n plus 1, se nějak odvolat na úlohu velikosti n, čili jenom o 1 menší, a kdyby to tam platilo, tak bych to uměla dokázat pro n plus 1, tak sáhnu po slabé indukci. A když se mi úloha velikosti n plus 1 nějak rekurzivně rozbije na nějaké menší úlohy, ale já nevím, o kolik menší, a kdybych věděla, že pro každou menší to platí, tak už bych to dokázala pro n plus 1, tak tehdy sáhnu po silné indukci. Čili záleží tam na tom pohledu jakoby zpětném, mohla bych říct i jakoby na té volání rekurze, jestli potřebuju pro tu úlohu velikosti n plus 1 jít rekurzivně jenom o jeden krok zpátky, anebo o několik kroků a dopředu nevím, o kolik kroků zpátky. Podle toho sáhnu po slabé nebo po silné indukci. A ten pohled přes tu rekurzi je vlastně taky dobrý pohled na ten princip indukce. Rekurzivně volám menší a menší úlohy, ale někde to musím opravdu, nějakou nejmenší úlohu musím natvrdo dokázat. Čili je tam nutný i ten první krok. A já jsem toto použila minule pro důkaz věty o korektnosti. Já se k němu malinko dneska ještě vrátím. Věta o korektnosti přirozené dedukce, která říkala, jestliže se nějaká formule, nebo pro každou formuli phi a každou množinu formulí S platí, když se formule phi dá odvodit z S, když existuje odvození formule phi z S, pak je formule phi taky pravda všude tam, kde je pravda S, v každém ohodnocení, ve kterém je pravdivé S. Čili odvodím jenom to, co podědí pravdivost od té množiny S. A důkaz se dělal silnou indukcí podle délky odvození, protože jsme dopředu nevěděli, jak dlouhá odvození formulí budou. V podstatě jsme silnou indukcí dokázali vlastnost VK, Kčko je přirozené číslo aspoň jedna, čili ta vlastnost mi říká, když z libovolné množiny, pro libovolnou množiny množinu a pro libovolnou formuli. Když já dovedu tu formuli odvodit na k řádků, pak už je semantickým důsledkem té množiny. Když tohle dokážu pro každé káčko a já vím, že odvození je konečně dlouhé, pak mám dokázánu větu o korektnosti. Takže my jsme silnou indukcí dokazovali tu vlastnost VK,
silnou indukcí dle délky odvození. Už to tam máte napsáno z minule. Já tady rychle připomenu to, co minule, a přidám tam ještě možná dva kroky. Zase tady, když to člověk bude dělat poctivě, tak musí vyzkoušet všechna pravidla. Těch je nějakých 8 nebo 10, a já jsem udělala jenom jedno, tak udělám ještě další 1 nebo 2. Silnou indukcí podle délky K toho odvození formule Fi zmnoženy S. Čili když to odvození bude dlouhé jenom 1. Má otázka je, jak to odvození může vypadat. Čili já vím, že formuli Fi odvodím z S na 1 řádek. Jak může takové odvození vypadat? Jediná možnost, jak to odvození vypadá. Může to být jenom 1 řádek a už je tam formule Fi, odnikud to nevzniklo, čili ona musí být teda globálním předpokladem a víc řádků to nemá. Čili je-li to jenom jednořádkové odvození, tak je to vlastně jenom globální předpoklad, čili ta formule z té množiny S je. Takhle to odvození vypadá. Tedy přímo je ta formule z množiny těch předpokladů S, čili kdekoliv je pravda S, tam je pravda všechno, co je v S. Hotovo. Jestliže je to jednořádkové odvození, pak jsou formule semantickým důsledkem. A teď budu dokazovat tu silnou indukci, čili ten indukční krok, čili můj předpoklad, indukční předpoklad, bude silný. Budu říkat, že pro všechny kratší důkazy to funguje. VK platí pro úplně všechna káčka mezi jedničkou a nkem. Čili ať mám jakoukoliv množinu S a jakoukoliv formuli, kterou odvodím na K řádků, ale K nesmí být víc než N, tak proto platí, že je to semantický důsledek. A chci to dokázat pro formule, jejíž odvození je dlouhé N plus 1. Chci dokázat Vn plus 1. Pro každou formuli S a každou, ne, pro každou množinu formulí S a každou formuli Fi dělám důkaz nějaké věty, která začíná pro všechny, tak já si zvolím libovolně nějakou S a nějakou Fi a pro ně to ukážu a tím to bude zástupně dokázáno pro všechny. Zvolím libovolně S a Fi, ale tak, že odvození toho Fi z S má N plus 1 řádků. Odvození Fi z S má délku N plus 1. A teď se budu chtít rekurzivně nějak odvolat na kratší formule a já to udělám tak, že se podívám na poslední pravidlo a na to, z čeho, z jakých formulí nad tím to vzniklo a ty byly odvozeny kratším odvozením. Čili moje dekompozice bude přes poslední pravidlo. Dekompozice či rekurze bude přes poslední použité pravidlo. Té přirozené dedukce. A co jsem minule stihla? Minule jsem stihla jenom, kdyby to poslední pravidlo, teď bych potřebovala všechna možná pravidla teda vyzkoušet.
je třeba ověřit všechna pravidla. A já jsem minule udělala jenom jedno, a to bylo end introduction. Já jsem si řekla, že dobře, z té množiny S, tam je nějaký phi 1 až phi m, to jsou předpoklady z S, a já odvodím moji formuli phi pravidlem end introduction. To znamená, že ona bude konjunkcí nějakých dvou podformulí, alfa a beta. A to je poslední pravidlo a tohle je délka n. Ona je n ta. Jestliže jsem mohla použít end introduction, tak na nějakých řádcích výše, na řádku k a řádku l, se muselo najít alfa jako k ta formule a beta. A možná, jak jsme zvyklí, možná tam nebudu psát čísla těch formulí, ale takhle čísla těch řádků. Tak. Tudíž alfa se dá z SK odvodit na K řádků, K je míň. Podle indukčního předpokladu platí pro ní ta vlastnost, čili alfa je semantickým důsledkem. Odvození alfa z S má míň než n řádků. Použiji indukční předpoklad. Já si dovolím zkratky, protože tady budu dneska mockrát psát indukční předpoklad. Tak IP je zkratka za indukční předpoklad. A to mi říká, vlastnost platí, co se dá odvodit na míň řádku, je důsledek S, má za semantický důsledek alfu. To samý beta. Mně se to nechce vypisovat celý, ale prostě beta z S se udělá na L řádků. Podle indukčního předpokladu S má za důsledek betu. A moje pravidlo vzalo alfu a betu a udělalo z toho alfa and beta. Moje pravidlo respektuje pravdivost. Když je pravda alfa i beta, tak je pravda alfa a zároveň beta. End introduction respektuje pravdivost. A teď to jenom poskládám dohromady. Když je pravda S, tak je pravda alfa i beta. Ale když je pravda alfa i beta, tak je pravda alfa a zároveň beta. Čili tam, kde je pravda S, v těch ohodnoceních, je pravda alfa a beta, ale to je naše phi. Prima. I naše formule, která má n plus 1 řádkové odvození, je semantickým důsledkem. Otestovala jsem, že jestli poslední pravidlo bylo end introduction, tak to odvození odvodilo jenom nějaký semantický důsledek. A teď sem přihodím ještě dvě. Boxová pravidla, protože tam to trošičku bude vypadat jinak, ta argumentace. Kdyby poslední pravidlo bylo implies introduction. A já zase vím, že z předpokladů z množiny S, phi 1 až phi m jsou předpoklady z S, se nakonec dostanu na řádku n plus 1 k formuli phi, která je tentokrát alfa implikuje beta. A poslední pravidlo bylo zaveď implikaci. Což znamená, musel nad tím být nějaký box, který začínal formulí alfa a končil formulí beta, čili ona je na řádku ntm. Na ntm mám betu a někde předtím na nějakém ktm mám alfu. Tak co já teďka vím?
potřebuju nějaké kratší odvození. Konec konců, když se podívám na tu betu, tak ta se dá dostat taky z těch předpokladů z množiny S, ale je tady ještě jeden pomocný předpoklad navíc, a to je ta alfa. Čili co se týče bety, ona má odvození délky N, ale nejenom z SK, ale ještě z ty alfy. Čili já teďka vím, že umím z SK a z alfy odvodit betu a odvození té bety z nějaké té množiny S s čárkou, což je ta S a alfa, S sjednoceno s alfou, má délku N. Má délku N. Pro N-ko mám indukční předpoklad. Ten je naštěstí vysloven pro libovolné množiny a libovolné formule, tak teďka tu množinu mám S čárkou a tu formuli beta. Jakmile odvození je na nejvýše N řádků, tak je to semantický důsledek. Dle indukčního předpokladu ta moje množina S s čárkou má za důsledek betu. Čili S sjednoceno s alfou má za důsledek betu. A co já potřebuju? Já potřebuju ukázat, že S má za důsledek fi. Že S má za důsledek implikaci. Alfa implikuje beta. Tohle je ale semantická, nikoliv syntaktická, semantická věta o dedukci. Chci-li nějaký předpoklad přehodit přes ten důsledek, tak se tam objeví jako předpoklad pro implikaci. Chci-li nějaký globální předpoklad jako vyhodit, tak ho musím vlastně dát do závorky, ale teď jsem v semantice. To, co vidíte na tom slajdu, je syntaktická věta o dedukci, ale platí i semanticky. Když fi s alfou má za důsledek betu, věta semantická o dedukci zaručí, že S má za důsledek semantický alfa implikuje beta. Chci-li ten předpoklad alfa přehodit na druhou stranu toho semantického důsledku, tak se tam objeví jako předpoklad pro implikaci. Kdyby vám to přišlo podezřelé, tak ono se to snadno ověří. Všude, kde je pravda S i alfa, je automaticky pravda beta. A teď já tvrdím, že všude, kde je pravda S, je pravda ta implikace. Tak buď to je alfa taky pravda, a beta pravda a implikace má dvě pravdy, takže je pravda. A nebo je alfa nepravda a v tom případě je jedno, jak to dopadne s betou. Takže všude, kde je pravda S, je implikace pravda. Jo, tohle je takový zrychlený, měla bych to přesně nic popsat, ale tu větu o dedukci nebo důkaz je lehký, stačí si to maličko rozmyslet, jít do té definice důsledku, kde jsou pravda předpoklady, jsou pravda i závěry a opravdu nám to takhle vychází. Takže tady hraje ještě svoji roli věta o dedukci. A máme hotovo. S má za důsledek naší formuly fi, která měla n plus 1 řádkové odvození a zrovna poslední pravidlo bylo implies introduction. A udělám ještě jedno pravidlo. A to bude ještě jedno boxové pravidlo and introduction. Čili kdyby moje formule byla negací nějaké jiné formule a já jsem věděla, že důkaz mé formule, který začíná předpoklady s M, předpoklady z množiny S, nakonec na n plus prvním řádku má naši formuli fi, která vznikla zavedením negace na něco jiného, na alfa.
je tvaru not alfa. Jak to muselo vypadat nad tím? Tak kdy můžu zavést negaci, když nad tím z pozitivní alfy odvodím, z pozitivní alfy odvodím spor? Píšu rychleji, než mluvím. Je nad tím box, který začíná lokálním předpokladem alfa a končí sporem. Spor je teda na n-tém řádku. A já chci použít indukční předpoklad, takže teďka vím, že na n kroků odvodím spor z předpokladu zmnoženy s a ještě z pomocného předpokladu alfa. S sjednoceno s alfou, z toho odvodím spor. A to odvození má n řádků. Odvození má délku n. Podle indukčního předpokladu je ten spor semantickým důsledkem. S sjednoceno s alfou má za semantický důsledek, teď dám tu naši značku, má za důsledek formuly false. A co mě zajímá, jestli je phi důsledkem jenom s. Tak první, co by s tím šlo udělat, zbavit se ty alfy. Věta o dedukci přehodí alfu na druhou stranu jako předpoklad pro implikaci. S má za semantický důsledek alfa implikuje false. Hodí se mi to? Moje phi je not alfa. A já vím, že všude, kde je pravda všechno v S, tak je pravda alfa implikuje false. Mají ty dvě věci něco společného? Alfa implikuje false. Věříte mi tohle? To vychází co do pravdivosti na stejno jako not alfa. Když je alfa pravda, tak mám pravda implikuje nepravdu, čili celé je to nepravda. Takže pro pravdivé alfa to vrací nulu. A když je alfa nepravda, tak je to celé pravda. Takže pro nepravdivé zase vrací pravdu. Tahle ta formule vrací opačný výstup, než jak to bylo s alfou, a to přesně dělá negování. Výborně, všude, kde je pravda S, je pravda alfa implikuje false, ale její pravdivost je ve stejných řádcích jako not alfa. Takže všude, kde je pravda S, je pravda not alfa. Tudíž všude, kde je pravda S, je pravda not alfa a to je naše phi. Prima. I tahle formule je semantickým důsledkem, když jsme ji dokázali na n plus 1 řádků a poslední pravidlo bylo not introduction. Pokud vás to trochu začalo bavit, tak nějakých 7 pravidel ještě zbývá a můžete si je zkusit doma. Ostatní pravidla si můžete ověřit sami. Vyjde to všude dobře. Dokážeme tím, že opravdu VK platí pro každé K. Princip silné indukce zaručuje. Že vlastnost VK platí pro každé K, začali jsme od jedničky dál,
pro každé K větší rovno jedné. A jelikož S se dá odvodit z Fi, když existuje konečně dlouhý důkaz, tak já jsem vlastně dokázala, že každá formule, která má konečně dlouhý důkaz, konečně dlouhé odvození, je opravdu semantický důsledek. Logický důsledek je definován tak, že musí existovat konečně dlouhé odvození. Pro formuli Fi zmnoženy S. A ta vlastnost mi zaručuje, že teda platí semantický důsledek. Takže to byla silná indukce. A silná musela být proto, že já jsem nevěděla, tady zrovna ty dvě boxová pravidla používala nějak předposlední řádek, takže ta rekurze zpátky šla z N plus 1 na N. Ale to end, tam jsem nevěděla, kde se vyskytují ty jednotlivé konjunkty. Takže ta rekurze šla z N plus 1 na nějaká menší čísla. A já jsem to potřebovala předpokládat, že to umím pro všechny kratší odvození. Pro všechna kratší odvození. Čili já jsem potřebovala opravdu sáhnout po silné indukci. Tak to jsme v půlce našeho dokazování. Ještě budeme mít druhou podobně nebo možná ještě více náročnou úlohu, a to je věta o úplnosti. Já si to smažu. Věta o úplnosti pro přirozenou dedukci říká, že odvoditelné pomocí pravidel přirozené dedukce z předpokladů v množině S jsou právě ty formule Fi, které jsou i semantickým důsledkem té množiny S. A nám tady vlastně chybí ta zpětná implikace. Korektnost je, co se dá odvodit, je důsledkem. Nám chybí tato zpětná implikace, že co je důsledek, to se dá i odvodit. Což je vlastně jakoby podivnější problém, protože když mluvím o semantickém důsledku, tak říkám, že se podědí pravdivost. Čili mám před očima tabulku pravdivostních hodnot a vím, že kde ta množina S má jedničky, tak Fi má taky jedničky a možná ještě někde jinde. Mám před očima tabulku pravdivostních hodnot a po mně se chce, abych dokázala, že to je logický důsledek, čili udělala nějaké odvození. Z tabulky pravdivostních hodnot nějak vytřískat odvození. Celou situaci si nejdřív maličko zjednodušíme. A to, že to převedeme na slabou větu o úplnosti, slabou větu o úplnosti, moment, máme kde? Že by mi z toho vypadla stránka. To je ale smutné. To nevadí. Já jsem tam totiž
tento týden dotechovala nějaký věci, ale to nevadí, to bude na ty starý. Na tom, co visí na webu, to bude, takže si jenom přeskočíme na prezentaci 4. týdne. Já to tam pak popravím a taky to pověsím na web, to, co tady dneska promítám. Chybička se vloudí. Já si zjednoduším situaci, takže dokážu jenom to, že co se dá odvodit bez dalších předpokladů, jsou právě tautologie. Slabá věta o úplnosti. Ty věty, které se dají odvodit přirozenou dedukcí bez dalších předpokladů, se nazývají prostě věty výrokové logiky. Takže věty jsou jenom tautologie. Proč si můžu takhle zjednodušit situaci a v podstatě neuvažovat tu množinu S? Já mohu sáhnout po těch větách, které tam mám předtím. Kompaktnost a dedukce. Kdyby ta množina byla nekonečná a phi byla logickým důsledkem, v tom důkazu je jenom konečně moc formulí, tak existuje nějaká konečná podmnožina tak, že phi je jejím logickým důsledkem. Tohle platí i semanticky. Když je phi semantickým důsledkem nekonečné množiny, tak je už semantickým důsledkem konečné části. Tohle byla ta věta o úplnosti. Tak já nejdřív použiju tu kompaktnost. Budu mít nějakou konečnou podmnožinu několika formulí. Alfa 1 až alfa m třeba. A budu vědět, že z těch se to dá odvodit. To je nějaká podmnožina toho S. A tady také platí kompaktnost z konečně mnoha formulí. Když oni jsou pravda všechny, tak automaticky je pravda fi. Je-li fi semantickým důsledkem nekonečné množiny, tak je semantickým důsledkem nějaké její konečné podmnožiny. A teď asi nebude ani problém, když ten důkaz začnu konjunkcí těch předpokladů a nejdřív si ty konjunkty z toho odvodím a z nich potom odvodím fi, tak asi místo množiny předpokladů můžu vzít jejich konjunkci. A tady stejně tak, když je něco pravda tam, kde jsou pravda všechny formule z té množiny, tak to jsou přesně ty řádky, kde je pravda konjunkce těch formulí. Tak, použila jsem obě dvě věty o kompaktnosti. A pak sáhnu ještě po těch obou dvou větách o dedukci a přeházím si ty předpoklady jeden po druhém anebo jejich konjunkci na druhou stranu. Věta o dedukci, věta o kompaktnosti, věta o dedukci, která řekne, budu dokazovat, že z alfa 1 a zároveň alfa m vyplývá fi. A tady to platí semanticky taky. Toto nastane právě když. Důsledkem prázdné množiny je implikace alfa 1 a zároveň alfa m implikuje fi. A když se mi tady to podaří propojit, že teda, co se dá odvodit z prázdné množiny, ty věty výrokové logiky, jsou právě formule, které jsou pravda bez dalších předpokladů, čili vždycky jsou právě tautologie, tak mám dokázáno i tu větu,
o úplnosti tím, že půjdu tudy. Tady je všude IFF a dostanu se zleva doprava či obráceně. Takže mi stačí slabá věta o úplnosti. Nejdříve si zjednoduším situaci a místo té obecné věty o úplnosti já budu dokazovat její trošku slabší formu. Co je odvoditelné bez předpokladů, jsou právě tautologie. A zajímá mě ta zpětná implikace. Důkaz slabé věty o úplnosti. Zpětné implikace. Čili když je něco tautologie, že proto jsem schopna udělat důkaz bez dalších předpokladů. Mám fí tautologii a hledám pro ní důkaz. Teda odvození. Hledám pro ní odvození z prázdné množiny předpokladů, bez dalších předpokladů. Čili mám před sebou jenom nějakou tabulku pravdivostních hodnot. Vím, že formule fi je tautologie, čili má všude jedničky. A mým úkolem je najít nějaké odvození v přirozené dedukci, které končí touhle formulí. Mám tabulku pravdivostních hodnot. Kdyby ta formule měla n logických proměnných, tak ta tabulka bude délky 2 na n. Pro n logických proměnných ve formuli fi. Já si je záměrně přeznačím. Nebo to je jedno, nemusím přeznačit. A mým úkolem bude najít to odvození. A jediné, co já vím, že ta formule fi má všude jedničky. Přitom fi má v každém řádku jedničku. V každém ohodnocení má jedničku. Já dokážu nejdřív tohleto lemma a pak dokážu fintu, jak ho použít. Já dokážu nejdřív to lemma přečtu, pak ho maličko ten důkaz ukážu jen pro tři logické proměny, aby se v tom dalo lépe vyznat. Kdyby fi1 až fin bylo těch n logických proměných ve formuli fi a u byl nějaký jeden řádek tabulky, jednopravdivostní ohodnocení, řádek je dán jednoznačně tou kombinací hodnot pro ty proměnné. A já si označím xi svlnkou literál pozitivní nebo negativní v závislosti na tom, jakou hodnotu má moje logická proměnná v tom řádku. Když ona je tam pravdivá, tak vezmu xi pozitivně a když ona je tam nepravdivá, tak vezmu not xi. Vezmu literál udělaný z xi negativně. A tvrdím, že každá formule, která je v tom řádku pravda, se dá odvodit z této sady literálů. A každá formule, která je tam nepravda, tak její negace se dá odvodit z této sady literálů.
Lema si pak můžete třeba opsat. Já ho zjednoduším tak, že vezmu jenom XYZ, aby to bylo viditelnější. A znovu ukážu, co se tím myslí, co v tom lematu je. Důkaz lematu. A zjednoduším to jen pro logické proměnné x, y, z. Laskavý čtenář si zobecní sám. Takže já mám tabulku osmiřádkovou. Tam mám x, y, z, logické proměnné. Vyberu si nějaký jeden řádek. To bude to ohodnocení u. Dejme tomu, že x je tam 1, y 0 a z je 0. A já si zvolím pro u, volím tyto literály. Xko je tam pozitivně, tak beru jenom xko. Ypsilonko, tam má mít hodnotu 0, tak beru not y. A z slunkou, to tam má hodnotu 0, tak beru not z. Mimo jiné, je to vlastně ta jednoznačná kombinace vstupů, kde když napíšu x a not y a not z, tak to vlastně už znáte z toho, když jsme dělali disjunktivní normální formu a popisovali jsme jednotlivé řádky tou kombinací vstupů, tím popíšu jedničku jenom v tomhle řádku a všude jinde budou nuly. Čili když já vezmu, tato formule je pravdivá jen v řádku v ohodnocení u. Čili taky, když vezmu množinu, budiš L, množina těchto mých literálů x, not y, not z, tak ona je pravdivá jenom v řádku u. Tak já si napíšu, že tady mám ty moje literály. A tudíž, pokud formule fi má v našem řádku jedničku, když je formule fi taková, že v našem řádku má jedničku, možná ještě někde jinde, to nevím, ale v našem řádku má jedničku, tak ona je určitě semantickým důsledkem téhleté množiny L, množiny těch literálů. Jo, to se tady tvrdí. Jo, máme dokázat, tohle máme dokázat. Máme dokázat. Pokud mám formuli, která je v tomhle řádku pravda, v našem řádku U, tak je semantickým důsledkem těchto literálů. Mimo jiné, nám je jasné, že tato formule je, teda tak se má dokázat, že je logickým důsledkem, a nám je jasné, že je semantickým důsledkem. Protože množina těch literálů má jenom jednu jedničku, jenom jeden řádek testují a tam je fi opravdu pravdivá. A my máme dokázat, že pokud fi má opravdu jedničku v našem řádku, pak pro ní najdeme důkaz z těch literálů. Čili chceme najít odvození z těchto literálů. Odvodíme fi z L. No a kdyby fi na tom byla jinak, třeba nějaká fi s čárkou, která zrovna tady by měla nulu, tak negace má jedničku, tak semantický důsledek bude negace, tak my budeme chtít důkaz pro negaci. A pokud fi má nulu, mimo jiné nám je jasné, že tehdy
semantickým důsledkem této množiny literálů je not fee. Pak budeme chtít důkaz pro not fee. A je to věc, na kterou použijeme strukturální indukci podle struktury formule. Když mám před očima tabulku, vyberu si jeden řádek a chci dokázat kteroukoliv formuli, která tam má jedničku z nějakých literálů pozitivních, tam, kde ta proměnná má jedničku, nebo negativních, tam, kde má nulu. Chci udělat odvození a já jako nevím, jak složitá je ta formule, ale já ukážu, že kdyby byla maximálně jednoduchá, tak to umím. A pak ukážu, že kdyby byla zesložitěná nějakou logickou spojkou a já jsem to uměla pro ty podformule, tak ukážu, jak ty důkazy nastavit a dokázat tu moji delší formuli. Důkaz bude strukturální indukcí podle struktury formule. A skočím zpátky na ty induktivní principy. A je to vlastně další typ důkazu, další princip matematické indukce. Dá se použít pro induktivně definované množiny, což naše formule jsou. A musí se dokázat dvě podmínky. Za prvé, že všechny prvky vytvořené základními pravidly mají tu vlastnost, v našem případě logické proměnné, základní stavební formule pro teda kameny pro formule, že logické proměnné mají tu vlastnost. A pak se musí dokázat, že každé odvozovací pravidlo, každé pravidlo, které zesložituje strukturu těch prvků v té množině, splňuje, když jeho předpoklady mají vlastnost, tak závěr má vlastnost. Když tyhle dvě věci dokážu, tak mám dokázanou vlastnost V pro všechny prvky z induktivně definované množiny. Teď mám něco dělat pro formule. Důkaz bude strukturální indukcí. Dokážeme to strukturální indukcí. Podle struktury formule. Formule phi, kde ta úplně nejjednodušší struktura té formule je, to za prvé bude, že to je jenom logická proměnná. Když phi je nějaká logická proměnná. A druhý krok bude to ověřovat pro nějaké složené formule phi. Typu not alfa. Alfa implikuje beta. Alfa a beta a tak dál. A indukční předpoklad je, formule, z kterých to skládám tou další logickou spojkou, to splňují to naše lema. Zdají, jako máme už pro ně důkazy podle toho, jestli tam byly pravda nebo nepravda. A indukční předpoklad bude, formule alfa a beta splňují naše lema. Tak, když je phi jenom logická proměnná, já to zase vezmu konkrétně tady, tak to může být x, y nebo z. Když bych vzala phi takovou, která by byla pravda v našem u, kdyby u phi bylo 1, tak chceme najít důkaz,
nebo chceme dokázat, najít důkaz, že z L se dá odvodit pozitivně to Fi. Je to logická proměna. Zde je to, pravda je jenom X. Y a Z tam jsou nepravda. Takže teď, kdybych vzala logickou proměnu, která je pravda, čili kdybych tady vzala X, tak bych chtěla z literálů odvodit to X a chci, a ty moje literály byly X, not Y, not Y, not Z a z toho já chci najít důkaz pro X. Dá se najít? Zde je to odvození. Ten důkaz. Tak vezmu to X a mám to X. Dá. Dobrý, tak to jde. No a v opačném případě, kdybych měla jenom logickou proměnou a zrovna tu, která je nepravdivá, tak v tom případě chci odvodit negaci pro tu formuli. Chceme ukázat, že z literálu se dá odvodit not Fi. Zde je to například formule Fi not Y, nebo teda formule Fi, která je Y. Mám jenom logickou proměnou, tak když vezmu tu, která je nepravdivá, tak třeba Y. A já chci z našich literálů X not Y not Z odvodit not Fi. A chci ukázat, že z X not Y not Z umím odvodit znegované Y. A je to zase stejně lehký. Proto tam jsou negativně ty literály, které mají tu nulu. A proto pro ty věci, které jsou nulové, potřebuju dokazovat jejich negaci. Zde je to odvození. Bude zase na jeden řádek. Použiju not Y, předpoklad globální a mám odvozeno not Y. Tak dobrý, pro krátký formule to jde. A důkaz byl krátký. No a teď zkusíme ten indukční krok. A zase potřebujeme oskoušet všechny možné logické spojky. Já udělám asi jenom tyhle dvě a další si můžete udělat doma. Konec konců, ono těch dalších moc nebude, protože právě když jsme nepracovali, takže už bude jenom alfa a beta, alfa nebo beta a pracovali jsme s false. Tak kdyby Fi bylo not alfa a zrovna to bylo takové, že má hodnotu 1 v tom daném řádku. Kdyby u Fi mělo hodnotu 1, čili chceme dokázat, nebo chceme najít odvození toho Fi, že z literálů se dá odvodit to Fi. V našem řádku U je Fi pravda, ale Fi je not alfa, čili alfa je tam nepravda. Hodnota pro samotné alfa je 0. A my máme indukční předpoklad, že pro alfa to umíme. Je to zrovna nepravdivá formule, čili co my umíme? My umíme najít odvození negace té alfy. Pro alfa lema platí z indukčního předpokladu víme, že z našich literálů se dá odvodit negace alfy. No a v podstatě to není co řešit. Negace alfy je přece
Tofí. Tady není co řešit. Alfa byla nepravdivá, dala se odvodit negace, čili ta negace alfy je teď pravdivá a odvodí se ta negace alfy. Tady není co řešit. Druhá možnost. Moje fí taky mohla být nepravdivá. Čili chceme proto naše lema dokázat, že když je to, co je tam nepravdivé, že se dá najít odvození pro negaci. Že z L se dá odvodit not fí. A víme, že alfa je tam teda pravdivá, čili z indukčního předpokladu máme důkaz pro alfu. Máme odvození z indukčního předpokladu, se z L dá odvodit alfa. Máme odvození, kde nahoře jsou nějaké předpoklady z L. To my víme, které to jsou. Že jo? Tedy, jak to beru jenom pro ty tři věci, tak nahoře je x, not y, not z. A dole nám to končí tou alfou. Můžeme ho nějak natáhnout? Tohle odvození natáhneme. My potřebujeme odvodit co? Not alfu. Na not fi. Fi bylo co? Fi bylo not alfa. A my chceme not fi. Takže my chceme not alfa. To je naše not fi. Můžeme tohleto odvození natáhnout o jeden řádek a odvodit z toho not alfa? Můžeme k alfě dát dvě negace? Jo. Pomocné pravidlo zavedení dvou negací je dovolené. Takže ho natáhneme. Dáme tady jenom not introduction. A máme odvození not fíčka z těch samých předpokladů, z těch literálů v L. To jsme chtěli. Tohle to natáhneme o jeden řádek. To natáhneme a máme odvození pro naše not fí z předpokladů L. No a tímhle způsobem si s tím ještě zkusíme pohrát pro tu implikaci a pak vám zase na doma nechám hrátky s těmi dalšími formulemi. Vždycky vezmeme ten příslušný důkaz pro ty podformule a budeme ho chtít nějak šikovně prodloužit. Tak co si tu nechám? Nechám si tu naše literály asi. A nebo ne? A nebo ne. Tak kdyby fi byla implikace, alfa implikuje beta. A ta implikace by byla zrovna pravdivá v řádku U, čili bychom chtěli dokázat, že z našich literálů se dá odvodit fi. Tak si musíme prohlédnout všechny možnosti, kdy je implikace pravdivá v závislosti na těch podformulích alfa beta. Pořád připomínám, máme před očima tabulku a vytváříme důkaz. Naše fi je pravdivá. O který řádek se teda jedná? Jsou tři možnosti. U je možná tohle,
Možná je taky U tohle. Možná je taky U tohle. Všechny tři možnosti musíme probrat. Jsou tři možnosti. Jsou tři takové řádky. Taková ohodnocení U. Jeden je takový, že jsou tam pravda alfa i beta. Tři možnosti. U alfa je jedna, U beta je jedna. Pro podformule předpokládáme, že je umíme odvodit z těch literálů. Když jsou obě pravda, tak přímo je umíme odvodit. Z indukčního předpokladu umíme z literálů odvodit alfu a umíme z literálů odvodit betu. Čili máme odvození, kde z těch předpokladů, což bylo x, not y, not z v našem případě, umíme nakonec odvodit alfu a máme nějaké jiné, klidně ho můžu dát pod to, že umíme udělat betu. Jo, máme původně dvě, ale klidně je můžeme nastavit pod sebe. Dáme je pod sebe. A budeme tady mít i betu. A co chceme odvodit? Fíčko. A fíčko je alfa, implikuje beta. Jak to prodloužit? Tohle máme. A teď to chci nějak prodloužit, aby mi vyšlo alfa, implikuje beta. Moje fíčko. A vím, že umím odvodit alfu a vím, že umím odvodit betu. A potřebovala bych alfa implikuje beta, čili asi nějaký implies introduction. Tak to by muselo vypadat tak, že by nad tím byl rámeček, začínal by alfou, končil by betou, tak iteruji ty dva řádky a dám je do rámečku. A je to. Iterace řádku. Já nevím, k. A iterace řádku l. Zarámečkuju to a zavedu implikaci. A tohle je moje odvození pro formuli fi. Jde to? Kdybych uměla z mých literálů odvodit alfu a betu, tak bych takhle vypadal, o tohle bych to nastavila a měla bych odvození pro fi. A máme odvození pro fi. Tak to jsem prozkoumala jednu možnost, že obě jsou pravda. Půjde to odvození natáhnout pro druhý případ? U alfa je nula, U beta je nula. Já si trošku myslím, že ty dvě věci půjdou dohromady. Takže zkusím nezdržovat tím. Když je alfa nepravda, tak v obou případech z indukčního předpokladu víme, že z literálů se dá odvodit not alfa. A možná mi tohle bude stačit a vůbec nebudu potřebovat, jestli umím odvodit betu nebo not betu. Umím odvodit not alfa, čili mám odvození, kde z x, not y, not z se dostanu k not alfa. Jsem schopná udělat alfa implikuje beta. Jsem schopna se dostat k betě, když začínám alfou? Je tam spor? A ze sporu můžu zavést beta, nebo ze sporu můžu odvodit cokoliv. Takže ho protáhneme tím rámečkem, přidáme alfa, čili došli jsme ke sporu, ze sporu jsme odvodili beta, zavírám box a
zavádím implikaci, čili takhle ho prodloužím. Prodloužíme a odvodíme beta, odvodíme implikaci, odvodíme fi. A tady je to totéž. Prima. Otestovali jsme tři možnosti, kdy je naše formule fi pravdivá. A ve všech třech možnostech se nám podařilo odvodit fi z našich literálů. Za předpokladu, že jsme uměli odvodit buď alfu betu, když byly pozitivní, nebo not alfu či not betu, když tam byly negativní. Zbývá poslední kousek a zbytek nechám, nebo možná i toto nechám. První část, druhá část vždycky. Tak ještě zbývá, co když náhodou druhá část, co když fi byla nepravda a my chceme dokázat, že z literálu odvodíme not fi. Když moje implikace byla nepravda, tak jsem v tomhle jediném řádku. Že předpoklad alfa je pravda, ale závěr beta je nepravda. Čili z indukčního předpokladu máme z Lka odvozeno alfa a z Lka odvozeno not beta. Vezmu ty dva důkazy a dám je pod sebe. A vím teda, že když začnu v L, takže z toho můžu dostat alfu a že z toho můžu dostat not betu. A teď to chci prodloužit. A skončit v alfa implikuje beta. Čili nějak tam zase potřebuju z alfy odvodit betu, jestli to půjde. Pozor, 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 pozor. Já nechci skončit ve fi, ale v not fi. Jinak, já potřebuju negaci tohodle. Já potřebuji skončit v not fi. Takže možná spíš not introduction jako poslední pravidlo. Čili já bych potřebovala sem to natáhnout tak, že bych vzala alfa implikuje beta a skončila bych ve sporu. Tohle je problém, který musím vyřešit. Chci z toho odvodit not fi. Takže zkusím předpokládat to fi a jestli se dostanu do sporu. Tady mám alfu, tak kdyby alfa implikovalo betu, tak můžu odvodit betu, eliminovala jsem tu implikaci a tady mám not betu a mám ten spor. Jde to. Doplnila jsem ten rámeček a z alfa implikuje beta jsem, díky tomu, že mám alfu, tak jsem odvodila beta a teď mám beta a not beta a mám spor. Takže můžu zavést negaci. Prodloužíme takto. Dáme pod sebe ty dva důkazy pro alfa a beta. Tohle je prodloužení. A odvodíme not fi. Tak tady to ukončím, můžete si zase, jestli vás to trochu zaujalo, tak si můžete doma ze cvičeních důvodů ještě zkusit natáhnout dvě odvození pro alfu a betu tak, aby se odvodilo fi, pokud alfa a beta platí, anebo ve všech případech, kdy alfa a beta neplatí, tak zkusit odvodit not fi, jak to natáhnout, a taky disjunkci. A teď mi zbývá
Teď mi zbývá poskládat to dohromady. Já zatím jenom vím, že když formule má v nějakém řádku jedničku, tak umím udělat důkaz, který použije literály charakterizující ten řádek jako axiomy, jako globální předpoklady, a umím z toho tu moji formuli odvodit. A chci dokázat, že každou tautologii budu umět odvodit. Chci dokázat tu slabou větu o úplnosti. Výhoda je, že tautologie má jedničku všude, což znamená, že já vždycky budu umět odvodit tu pozitivní formuli. Kdyby to nebyla tautologie, tak z nějakých předpokladů udělám phi a z jiných not phi. Teď já vím, že vždycky umím udělat phi. Tautologie má jedničky všude. Důkaz slabé věty o úplnosti. S použitím toho lematu, čili já vím, že moje fi je tautologie, čili má všude jedničky. Já použiju ty tři proměnné XYZ a vyplním si celou tabulku. Teď to bude malinko potřeba. A mám tady moji tautologii. A zatím jenom vím z toho lematu, že vždycky z těch literálů příslušného řádku umím udělat fi. Když ty literály itého řádku označím jako li, že z toho udělám opravdu pozitivní fi, kde li budou literály itého řádku. Čili já mám nějakých 2 na n odvození. Mám tedy 2 na n odvození. Že tohle umíme pro každé i, pro každý řádek, pro každé i, máme tedy 2 na n důkazů. Máme 2 na n odvození. Konkrétně, tady mám první řádek a druhý řádek. L1, L2. Takže co se týče toho, že z prvního řádku se dá odvodit fi, tak ten můj důkaz začíná not y, not x, not y, not z. Not x, not y, not z. Tohle to je z L1. Předpoklady z L1. A končí formulí fi. Já si tam nechám záměrně kus místa ještě pod tím, bude to potřeba. A zároveň z druhého řádku umím odvodit fi.
A tam jsou literály not x, not y a z. Tohle jsou předpoklady z L2 a můj důkaz odvodí taky fi, protože fi má jedničku i ve druhém řádku. A takhle mám 8 důkazů. Ty první dva důkazy, nebo ty první dva řádky se liší jenom v zetku. Jednou je z pozitivně, jednou negativně. Já si začnu hrát se zákonem vyloučeného třetího. Tertium non datur. Tady je not z, tady je z. Nešly by ty dva důkazy slepit dohromady a nepotřebovat to zetko? Tak budíš to teď pomocný předpoklad? Tak kdyby not z, dostanu fi a tady kdyby z, dostanu fi. A já k tomu přihodím, že určitě z nebo not z platí zákon vyloučeného třetího. A jelikož ze z jsem dostala fi tady a z not z jsem taky dostala fi, tak můžu eliminovat tuhle disjunkci. Tuhle disjunkci. A použít ty dva boxy. Na TND a oba boxy. Tak, nemusím tady mít čipku. A říct si výborně. Obojí vedlo ke stejnému konci, takže ta formule fi platí globálně nad těmi boxy. A ty dva důkazy pro ty dva řádky já můžu jakoby šoupnout pod sebe a budu mít not x, not y, první řádek, druhý řádek, pak budu mít tenhle box, pak budu mít tenhle box a tercium non datur a mám fi jako poslední řádek. Čili když tady tohle z toho vyškrtnu a nastavím to pod sebe, tak mám dokázáno fi a už tam zetko nehraje roli. Tyto dva důkazy slepím. Slepím oba důkazy. Slepím obě odvození. Pomocí zákona vyloučeného třetího. A získám jedno odvození, když ho to slepím pomocí z nebo not z, tak získám odvození, kde z not x a not y odvodím můžu tomu říct nějaká množina L1, 2, kde mi zůstalo not x a not y a odvodili jsme z toho taky fi. No jo, ale já to můžu úplně stejně udělat se třetím a čtvrtým řádkem. Nezáleží na z. Slepím to. A dám sem odvození pro třetí a čtvrtý řádek. Hlavně, že je tam not x a hlavně, že je tam pozitivní y a pak jednou tam mám ve třetím řádku not z a mám z toho získáno fi a jednou tam mám ve čtvrtém řádku z a mám z toho získáno fi a protože z nebo not z, tak mám odvozeno fi obecně. A takhle to slepím po dvou. A už mám jenom 4 důkazy, dvakrát tak dlouhý. Z 8 důkazů mám 4 důkazy, z 8 odvození mám 4 odvození. No jo, ale jak se liší tady ty dvě? Tam je not y a y. A já udělám to samý. Čili tady totéž pro L3
a L4. A tyhle dvě pak slepím. Přes Y nebo not Y. A vyjde mi nějaké odvození, které potřebuje jenom not X. A to též udělám s těmi spodními. A nakonec tam dám tercium non datur X nebo not X. A bude jeden důkaz. Čili tady, teď by se hodili třeba i barevný křídy. Jo? Takže začínám do toho znovu sahat. A obávám se, že moc barev tu nemám. Tady mám not X, not Y. A skončilo to na fi. Tady mám Y. A skončilo to na fi. A já si řeknu, že nezáleží na Y, čili Y nebo not Y. A odvodím z toho fi. A teď vedle toho dám ještě ty další dva zelené rámečky. Který se liší jenom čím pro ty další dva řádky. Y nebo not Y a mám fi a je to tady bude X a X. A bude to L5, 6 a L. Sedm, osm. No a teď vezmu třetí barvu. A teď si řeknu, tak dobře, tady je nahoře not X, tady je X. A dám to celý, měla-li bych třetí barvu, tak do dvou velkých boxů. Kdyby neplatilo X, tak bych dokázala odvodit fi. A kdyby platilo x, tak bych taky dokázala odvodit fi. A řekla bych si pod tím, tak ono vždycky platí x nebo not x. A tudíž mám odvozeno fi. A nad tím už nezůstal žádný předpoklad. Z prázdné množiny předpokladů. Čili totéž udělám řád pro řádky 5, 6, 7, 8. A zůstane mi z toho jenom samotné x jako předpoklad. A umím z toho odvodit fi a z tohohle taky umím odvodit fi. A ještě jednou naposled slepím. Ty už jenom dva důkazy, ta dvě odvození. Přes tercium non datur pro x. A získám jedno jediné odvození, tentokrát už bez dalších předpokladů. A získám odvození fi. Bez dalších předpokladů. Čili z prázdné množiny. Čili bylo tam potřeba to lema a bylo tam využito toho, že tautologie má jedničky všude. Takže vždycky odvodíme opravdu fi. A teď, že postupně budeme slepovat ty důkazy. Když tam je jasný, že by to fungovalo, když bude n proměných, jenom budu slepovat nkrát, nikoliv pouze třikrát.
a umím tautologii dokázat odvodit bez předpokladů. Ale v podstatě já tady nemám napsaný ten důkaz, nicméně v těch návodech pro to lema se tam vlastně ty důkazy objevovaly, takže by to rekurzivně šlo z toho zkonstruovat ten důkaz, kdybyste mi dali konkrétní fí. Tak. Takže to byla přednáška, která byla matematicky hezká. Zítra na vás zase budu jako střílet jeden pojem za druhým a budeme klikat a pojede to rychle. Dneska to byly přece jenom nějaké důkazy a trošku vidíte do toho, jakoby, kolik to dá práce dokázat tu větu o úplnosti a jak v tom hrály roli ty principy indukce. Indukce přes strukturu formule nebo indukce přes délku důkazu, čili přes přirozená čísla. Já vám děkuji za pozornost.